Strana 48, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Slovní úloha. Vypočítejte, kolik eur mají žáci připraveno na zájezd. Takže máme počítat, jak je připravena Aneta, to nevěrka. Tak se do toho pustíme. Tak jdeme na tu Anetu. Tak, Aneta má 7 mincí v hodnotě 2 eura, takže jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou. 7 sedm mincí v hodnotě 2 eura a má ještě 4 bankovky 10 eurové. Tak to jsem si pěkně znázornil. No a nyní vytvořím příklad a vypočítám. Takže Aneta, 7 dvou eurových, 7 x 2, plus k tomu 4 10 eurové, 4 x 10, rovná se. Tak co? Násobení má přednost před sčítáním. Takže 7 x 2 rovná se 14, plus 4 x 10 rovná se 40, tak to je 54. 54 eur si přine, připravila Aneta Tony. 6 dvou eurových, a to už nebudu znázorňovat, to přímo vypočítám. To je 6x2 plus 7, pozor, 5 eurových, takže 7x5. Násobení má přednost, 6x2 rovná se 12 plus. 7 x 5 rovná se 35, tak desítky k sobě 40, jednotky k sobě 7, 47. No a, aby to nebylo věrce líto, tak ji vypočítáme také. 3 desetí eurové, 3 x 10 plus 8 jedno eurových, 8 x 1, tak tohle bude rychlé, 3 x 10 je 30. 8 krát 1 rovná se 838. Věrka má připraveno 38 euro. Tak se ještě podíváme na aneta má na zájezd připraveno 54. Výborně. Tony má na zájezd připraveno 47 euro. Výborně. Tak a Věrka má na zájezd připraveno 38. Všechno jsme to zkontrolovali. Nezapomeňte tyto odpovědi zapsat. No a co dál? No, třeba se zamyslete, kolik. Byste vypotřebovali, když pojedete na zájezd, v jakých mincích, no a vypočítejte to.